Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Další pokračování úspěšného seriálu s Miroslavem Zelenkou Vše jinak, zřejmě budoucnost je tu. Doufám, že nám to dnes nebude dělat stejné potíže jako včera, kdy se nám trochu v půlce vypnul zvuk a museli jsme to celý restartovat. Tak snad to dnes bude v pořádku. Nechtěl bych se tak řeknout. Já vítám Miroslava Zelenku. Míro, ahoj. K tobě, ku Praze. Dobrý večer. Ahoj, ahoj. Tak, dnes... Já nejsem... Rozumíš, Pražáky teďko všichni nesnáší. Říkám ku Praze. Já bydlím 35 kilometrů od Prahy. To je skoro jako já. Protože ty Pražáci už mají takový... Ale je zvláštní, my jsme měli sraz s Gimplem, kde... Všichni v mém věku, že jo, původem všichni Pražáci, no ale tam jako to, ta postavení, jo, byli všichni, já nevím, kde ty Pražáci, který volají tu topku a tyhle ty prosazují ten milion chvílek se berou, protože všichni byli proti, jo, tomu, tak nevím. Tak to je zvláštní, opravdu. No nic, no, dobře. Dnešní téma bude forma působení temných a světlých sil. Si myslím, že to bude moc zajímavé, protože... To se ještě uvidí. No, se ještě uvidí. Dneska jedeš takzvaně na ostro, no, bez přípravy. Ano. Tak, to je v pořádku. Já si myslím, prostě že právě... S tím časem je to špatný, no, jsem měl v Olomouci seminář. Ano. Takže prostě někdy člověk nestihne, ale ne, já samozřejmě mám něco připraveného, ale někdy to mám jako pečlivěji. Ano, ono většinou, jak se říká, když někdo zná, tak nepotřebuje přípravu, protože to akorát se to potom trochu tak nějak uzavře do té formy a není to ono. Nejlepší je to prostě spontánně. No, někdy u těch složitějších věcí ty přesné formulace jsou důležité. No. Tak, teď jde o to, jestli těm přesným formulacím lidé rozumí, že jo? Protože to bychom museli mít zvlášť to, co máš na nových stránkách, že jo? Takový ten rejstřík těch výrazů a vždy říct tak. A teďko říkám, to, tento tak termín... Tak já nemyslím přesné formulace, definice nějakého termínu, ale... Prostě celá ta formulace, ty věty, někdy je docela důležitá, protože složitější myšlenky potom se můžou zamotat. Ano. A je to tak, no, samozřejmě. Ale já si myslím, že takové, jak bych řekl, selský rozum a takové to lidové povídání je úplně to nejlepší. Protože jak se do toho zamotají prostě ty různé termíny a odborný a podobně, tak dost lidí tomu nerozumí. A ti, kteří k tomu rozumí, tak si to často vykládají úplně jinak, než ten, kdo si to myslí. To je to matení těch pojmů, jazyků a podobně. Takže já rád používám prostě naprosto český nesložitý výrazy. Všiml jsi si jedné věci, no? že se říká, že... Muži jsou logičtější, rozumnější, jako v tom smyslu, že to ženy jsou emotivnější, empatičtější, ale neříká se sedlácký rozum, ale selský. No. Jasně, já jsem to řekl jinak, já jsem řekl sedlácký. Ne, řekl si selský, no ale ne, já jenom říkám, že se... Jo. Že se říká selský rozum jako prostě takový to opravdu rozum, ale přitom se většinou rozum spojuje s muži a intuice s ženami, že jo? Jo, takhle. Ale přitom se používá výraz selský a ne sedlácký rozum. No dobře, no tak i to je možná takový trošku zavádějící toto, nebo ne? Já nevím. Ne, já jsem si to všiml dřív, že to je zvláštní. Všechno je vůbec to zvláštní.
je člověk žasný, jak když se s někým baví, jak si ty lidi nerozumí, jak si skutečně nerozumí, jak každý uvažuje úplně jinak. Podle toho, jak uvažuje, tak taky samozřejmě přemýšlí, že? A podle toho i vnímá, podle toho si ty určité výrazy bere jinak, vysvětluje se jinak. No, je to síla toto. Dobře, Míro, můžeš pokračovat. Asi začneme perličkama, nebo... Určitě, určitě. Nebo, ano, tak... Ne, prosím. Začneme perličkama, určitě. Tak, prosím. Jinak jsem chtěl říct potom, že v průběhu toho tématu, že je možno volat a posílat dotazy. Určitě, protože samozřejmě. Že to nemá úplně nějaký připravený strojový řád, ani nevím, na jak dlouho to vyjde. Takže... Takže 608 12 14 19 je číslo do vysílání, ano? Tak můžete. Tak budu citovat pana Fulforda, což není úplně z těch nejserióznějších zdrojů, ale to nevadí. A taková nejserióznější zdroj je Česká televize, Míro, tak co myslíš? No a ta tuhle informaci nemá teda. Tak vidíš, no, tak no. Právě protože je seriózní asi, tak tu informaci nemá. I tak by se to nechalo vysvětlit. Ono nemá ani dost seriózních informací. Že? Jasně, samozřejmě. Oni to o sobě říkají sami, ne? Že jsou nejseriózní. Zrovna by mě zajímalo, když teda teďko, jak jsme se bavili, že ten podle SANEP, myslím, že se jmenuje ano. Ta průzkumová společnost. Ano. Že teda ty, jak pokračují volební preference, že, jo? Že ODS má už jenom 10 a mladý Klaus 7, tak nevím, jestli už to uveřejnili. Nevím, koukneme se na to. Median, ne, tak SANEP, nebo kdo to dělal? SANEP, no. Ne, aby to bylo ve zprávách v televizi, teda, že když se to nehodí. Ano. Oni si určitě vybrou jiný zdroj. Přesně tak. Až přijdou příznivější průzkumy, tak je uveření. Tak pak to uveření, ano. Nevadí, budu pokračovat teda ze zdroje Benjamin Fulford. Zdroj z řad jezuitů v Tokiu nám řekl, že výše postavený jezuita ukázal papeži Františkovi svitek papyrusu s následující zprávou. Satan se vrátil k původnímu stvoření a získal rozřešení. Děkuji za to, že svíce hoří po celá ta dlouhá léta. Tak. Tak a teď to vysvětli. Já nejsem ani jezuit, ani papež František. Ale přesně to je o tom, jo? To je přesně no, to je o tom. Satan se vrátil k původnímu stvoření, tak zřejmě to bylo, že ten Satan, já jsem to spíš vnímal takhle s tím Luciferem, že se odvrátil od Boha, že jo? A jako bojoval proti němu a tady, že se vrátil k původnímu stvoření a dostal rozřešení, jako rozřešení, že mu odpustili, zaplatili si nějaké odpustky asi Bohu, nebo co, a už je to v pořádku, takže už na nás nebude působit svými zlými vlivy Satan. Takže tak vrátil se k původnímu stvoření. A co to má znamenat? Já tomu dost dobře nerozumím. To znamená co? Podle tebe. Já, Pavle, ale já jsem to nevymyslel. Tak dobře, to... ale co to podle, jak si to vysvětluješ ty? Satan se vrátil k původnímu stvoření. Teď jsem to vysvětloval. No, Satan je něco jako Lucifer, který se odvrátil od Boha a pracoval proti němu. Že jo? A teď se vrátil k tomu původnímu stvoření a získal rozřešení, takže mu bylo odpuštěno a teď už bude všechno v pořádku. Děkuji za to, že svíce hoří po celá ta dlouhá léta. To? A to je co? No nevím. Tak třeba, já nevím, jak to, já nejsem, třeba nám nejsem, to... Nejsem jasně. Třeba nám to vysvětlí někdo z posluchačů, jak je to myšleno, protože to jsou přesně ty výrazy, které technikovi dělají problém. Ano? Toto, já nevím, ty, co asi si umí vysvětlit Bibli, tak tím to asi problém nedělá. To si to patrně vysvětlí podle sebe. Mně to dělá problém. Tak jo, dobře. Dobře, pojedem dál. Na Novém Zélandu se otevřela banka Sperm Positive, která je první spermabankou s HIV infikovaným spermatem na světě. Její tvůrci prý chtějí tímto krokem snížit stigma lidí žijících s tímto virem. Informoval o tom deník The Guardian. No tak věda.
To by mě zajímalo, ale kdo si odtamtud to sperma vezme teda? No, to taky nevím. Oni teda tam prohlásili, že o tom budou vědět, jo. Takže to bude jenom krok, ano, můžeš, máš sice HIV, ale můžeš sem sperma dát, ale on si ho stejně nikdo neveme, nevím, prostě. Ne, neskutečně tohle. Tak, budeme pokračovat. Poslanci sněmovny reprezentantů USA schválili minulou středu návrh zákona o ochraně lidských práv a demokracii v Hongkongu. O den dříve ho schválil Senát a nyní bude zákon předán k podpisu prezidentu Donaldu Trumpovi. Já nechápu, proč třeba náš parlament neschválí zákon o ochraně lidských práv a demokracii v USA? Jo. No, protože oni jsou ti, kteří vládnou celému světu. To rozumím, ale... ale co by říkali? Já nevím. No, USA. To jako, co to bylo, jak uznali? Jo, jak uznali Izraeli, že vlastně může, že to není problém, tu Palestinu, nebo co to tam je, normálně okupovat. V pohodě, nic se neděje, je to v pořádku, je to schválený, takže už to platí. No jo, ale že přímo přijmou zákon. Jo, zákon o jiné zemi, jo. O tom, co se bude v té zemi, to je takhle grační už. No. Novinář Martin Veselovský promluvil s generálem a bývalým předsedou vojenského výboru NATO Petrem Pavlem. Veselo. Ten během rozhovoru uvedl podmínky, on si klade podmínky, že jo? Jasně. Za kterých by v příštích prezidentských volbách mohl kandidovat. Ano, moderátor ho posléze prohlásil za branického rytíře a generál s takovým srovnáním souhlasil. On je dost namyšlený. Branického rytíře. On je dost... si umět jít na koni teda. Ano. On je potom, hodně namyšlený teda, to je ty podmínky jsou, já myslím, že ani maďarský, ani ruský, ani čínský model není ten, ve kterém bych chtěl žít. Takže v takovém případě bych udělal všechno pro to, abych se pokusil tomu zabránit. Tak. On by udělal všechno, aby se stal prezidentem, protože jako prezident by tomu stejně nemohl zabránit. To nevadí. No jasně, ale na druhé straně zase se ukazuje přesně to, že vždycky bojou proti něčemu, něco chtí zrušit, něco chtí zabránit, něco to, ale nikdo neřekne, co by vlastně chtěl vytvořit. Ano, co by chtěli udělat. To je typický pro ně, tady pro tu stranu toho zla, když se tak vezmeme. Nebo temných sil, pomalu už bychom to mohli říct, když dneska je to téma takové. Tak potom, co se objevilo na Twitteru pana Pavla Novotného, starosty Žipory. Leze krkem. Mně vůbec nevadí, že generál Vlasov nosil SS uniformu. Dnes již všichni víme, že druhou světovou válku rozpoutali ruský šmejdi a Němci bránili Evropu a civilizaci před ožralýma mužikama ze Zemlianek. Každý, kdo bude proti ruským švábům, je hrdina. Ale teda takhle pojmout historii, to už je ta... Němci bránili civilizaci před ožralými mužikama. Dobrý, no tak on to je blázen, že jo. Ten, on to hraje toho blázna, protože... No on to hraje, ale nejhorší je, že se píšou ty články, je hrozně, každý ho zná teďko. A on díky tomu, prostě tak je zvrhlá doba, že díky tomu se dostane ještě mnohem vejš. Protože je mnoho lidí, kteří s ním prostě souhlasí, kteří ho berou za hrdinu. No. Je jich hrozně moc. Dneska měl by přijít do nějaký hospody tam bych a prohlašovat tyhle věci. No, někde na vsi, to by mohlo být zajímavý. No možná na vsi, jo, ale někde v Praze by jim to asi vůbec nevadilo, naopak by ho brali za hrdinu. Říkám, teď jsem byl na srazu Gimplu, jo, nikdo tam nepropagoval imigranty a tyhle věci. Jo. To prostě, já nevím, kdo to volí, tam stejně, to stejně většinou. Ono tady v Praze, Praha, to je dneska 50% takzvaná náplava stejně. Takže. No. Já takhle bojuju, protože jsem jako Pražák bývalý, jo, nebo dlouholetý, takže. Tak, potom, takže to tak. Zajímavá informace.
Vědci potvrdili objev záhadné skryté komory uvnitř velké pyramidy, která je nejméně 40 metrů dlouhá. Mm-hmm. Tak třeba tam, ale oni když vlezou, něco tam najdou, tak okamžitě řeknou, že tam nic nebo, ne, nebo že se spletli, že jo? Aby jsme se nedověděli, co tam našli. Mm-hmm. Že ono už se toho objevilo. A já si myslím, že už o tom se říkalo dávno, ne? Tady o tom, nebo ne, Miro? Ne, to bylo pod pyramidou. Tohle, to je jo, uvnitř pyramidy. Uvnitř velké pyramidy. Jo, že jsou nějaké ohromné prostory pod pyramidama a pod Sfinkou, jo, o tom se psalo, ale že objevili 40 metrů velkou, to si myslím, že je nová informace. 40 metrů v pyramidě přímo, jo? No. Tady je takový obrázek, který, počkej, bych tě tam mohl pustit taky. Jo, bych viděl, co ukazuješ. Co vidíš. Jo, jestli to je ono, jestli to je tady stručanko. No, je to ono. No. Dobře, tak vidíme dál. Včera internet obletěla fotografie, teda to je starší zpráva. Včera, já mám vždycky za týden, takže Včera internet obletěla fotografie, na níž je český prezident Miloš Zeman zachycen spolu se svou dcerou Kateřinou na fotbalovém zápase SK Slavie Inter Milan. V souvislosti s tímto snímkem se ihned objevilo plno komentářů na adresu české hlavy státu. Ke komentujícím se přidal například režisér Jan Hřebek. Jsem už tak zahořklej, že mě bohužel rozhodilo, jak na té fotce vypadá pan prezident zdravě. Bůh není, bohužel. Bože můj. Dobře. Ten Hřebejk taky nemá chybu, co? Koukám. Já myslím, že Hřebejk nemá nic dobrýho, než ne, že nemá chybu. já jak to myslíš, jo, ale já nevím. Nevím. Jsou fakt hrozný věci. Tady hned, jak jsi říkal tu první zprávu. Jak se říká, je krásné české snad přísloví, přej a bude ti psáno. Mm-hmm. On přeje, tak mu bude psáno. Mm-hmm. Přeje, aby prezident byl nemocný a umřel. No, uvidíme, co to udělá s panem Hřebejkem. Mm-hmm. Je pravda, že ono většinou tyhle ty zatrpklí a podobně, tak z té zatrpklosti ta psychika s nima pracuje a ono se to na té fyzické stránce skutečně může projevit. Jo. Já jenom chci říci, že jak si hned na té první zprávě uvedl, že Satan se vrátil k původnímu stvoření, tak podle toho to nevypadá, co teď jsou ty další perličky. To chvíli trvá, než se to projeví. Jo, aha, tak to je opět. Já myslím, že to bude mít rychlejší. To nemůžeš přece, aby se okamžitě všechno změnilo, že jo. Už přestal, Satan přestal ponoukat ty zlí, aby nám ubližovali, ale oni ještě prostě samozřejmě nějakou setrvačností pojedou sami. To, jo. To nejde ze dne na den. Tak to potom. To by musel říct Bůh, jo. Zítra už bude všechno dobrý. Mm-hmm. Satan nemá takovou moc. Doufám, že mě nikdo nikdo nebere to, co teďko říkám, jako vážně. Třeba jo, Miro. To uvidíš v komentářích pod tím videem. Já mimochodem lidi mají některé ty svoje představy o tom, co to je Bůh a tak, takže... Já, jestli můžu říct, ještě máš nějakou perličku, nebo... Jo. Já, určitě. Jestli můžu, taky něco k tomu. Já jsem měl minulý tedy interakci, kde jsem trošku se rozpovídal a tak jinak. A potom mi napsali do komentáře hlavně jeden člověk. Já bych to tam přečet. To bylo neskutečné teda. Já jsem se shodou okolností, jestli o tom nevíš, tak dávali Orwella 1984 na ČT24, myslím v neděli večer, nebo kdy, na ČT2 dávali Orwella, představ si to. Já jsem se díval na pohádku, bohužel. No a ta prý byla taky hrozná. Já jsem chtěl vidět, co tam hraje Gott, ale přišel jsem pozdě a on tam byl pak asi 2 minuty na závěr. No. Pohádka akorát nebyla vůbec o ničem. Já jsem přesně tak. Říkali mnoho lidí, že to bylo hrozný, já to neviděl. Já jsem se koukal tady na to. Já to viděl prvně vlastně takhle sfilmovaný. Ano. Jo. A já jsem z toho byl úplně v šoku, opravdu. Ale ještě větším šoku. Šoku z toho, jak se to podobá té současnosti. Jo. Jak jsem si potom přečet ten příspěvek jednoho toho posluchače, který tam napsal, pod tu mou interakci,
Tak to bylo přesně jako vystřižený z té propagandy, která tam probíhala v tom Orwellovi. A úplně mi to připadá, že to byl člověk tam odsud, jo? Jak tam prostě ty lidi byli úplně nadšený z toho svinstva, který se tam dělal. Tak to bylo úplně ono. Já to přečtu až někde v interakci, protože to mi šel opravdu mráz po zádech z toho, co jsem říkal. No tak to je síla tohle teda. No nic, pokračuji. Tak pojedem dál. Vědci dospěli k závěru, že existuje zjevná souvislost mezi zážitky ze spánku a reakci na stres v bělém stavu. Takže lidé vlastně tyto noční můry, pozor, tohle je zajímavá vědecká jako hypotéza, lidé vlastně tyto noční můry doslova potřebují. S pomocí hrůzy ve spánku se mozek připravuje na reakce na skutečné hrůzy. To znamená, když se ti dějou v noci hrůzy, tak potom lépe vstřebáváš to, co se ti děje ve dne. No, já myslím vždycky, že to je v obráceně. No, že... no ono to je v obráceně, ale věci došly... věci, zase no. Věci. Ano. A to pomíním to, že teda samozřejmě mám svůj názor na to, co se děje. To znamená, že jsou tam nějaký ty astrální parazité, kteří nás straší. My máme tyhle ty noční můry, nevyspíme se, odebírají nám energii, že jo. Ale co je zvláštní, když by toto platilo, jak je možné, že když se teda potom lidi pouštějí nějaké ty meditace, když si dělají to ochranné vajíčko, že noční můry zmizejí? No jo, nebudou dost připravený potom v tom reálu na ty situace, když nemají tak. Noční můry. Ale když už jsme u toho ještě, si můžu, to bylo ze Sputniku a já jsem tam našel, vědci zjistili, jak na Marsu zmizela voda. Jo, tak je pozor, že... Jak? Já myslím, že zmizela na Marsu voda. Ne, jak? No to jsou nějaký větrný prachový bouře. Jasně, ty tu, jasně. No, to je tak všechno je jinak. Já myslel, že zmizela, všechno... že zjistili, že zmizela. Ne. Jak zjistili, že tam přibyl ten kyslík, tak že zmizela voda. Tak dobrý, no. Pohodě. Tak, sami lékaři, já nevím, odkud je tato informace, ale sami lékaři vystupují z řad a říkají, že u 85% žen kterým najdou rakovinu prsu, nádorem nejsou. Jsou to jedy, které nemůže tělo vyloučit, obalené tukem, aby byly neškodné pro organismus. Takže jsou to vlastně takové tukové bulky. Jo. A navíc tou mamografií, že jo, to zjistili no, taky, to tam že naopak článek, vytváří. Že ta mamografie. No, tím to vytváří naopak. Že to není, ale vytvoří. Takže nakonec je, takže nakonec mají pravdu. Jej našli, když ji sami vytvoří. No, to je ono. Tak prosím. Tak teďko postraším trochu masožrouty. Hrozí, že dojdou řízky. Může za to chučněno na vepřové. Vepřov masa se stává nedostatkové zboží. Africký mor hubí prasata v Evropě, v Ázii a nedaří se dostat pod kontrolu. Utraceny už byly miliony vepřů. Ceny jsou teď nejvyšší od roku 2001. Situace se navíc každým týdnem zhoršuje a po novém roce by maso na pultech českých obchodů mohlo chybět úplně. Tak já vepřový nejím, tak mi to netrápí. No. Jsem tam nějakou uzeninu třeba, jo, ale... Ale co by říkali ti, kteří nadávají tak stále na ty komunisty, že tenkrát bylo masa málo a že nebyly banány, tak najednou by nebylo maso taky. To už asi, no, myslím, že asi nebude, je demokratický, tak je to pořád. Že když nebude vepřový, že to bude pro Čechy horší, než když nejsou banány. Tedy. Já vím, to je sice v pořádku, ale mě jde jenom o ten princip. Jo? Jestli, když něco chybí, jestli to je... Jestli to náhodou nebude kapitalismem. Teď už je to v pořádku, teď už to může, ale tenkrát to bylo špatně. Tak prosím. Tohle bylo fakt, jako to mě dostalo. V Česku operují podvodníci, kteří zneužívají tíživých finančních situací ostatních k vlastnímu obohacení. Lákají zoufalí lidi na výhodné půjčky, ale místo toho vybírají tisíce korun za několikaminutové konzultace.
je stará tam, věc. Tam lidi tam zavolají, oni jim řeknou, no já jsem to čet teďko. Lidi jim tam zavolí, jo, máte připravenou půjčku, přijďte, přijdou tam do druhou dnu, máte, do dvou dnů to máte na kontě, tady nám podepište 7stránkovou smlouvu a tam je, že zaplatí 7000 za konzultaci. Dobrý. A jsou tam takové rady jako domluvte se svými exekutory a podobně. No, ne, no ale proč to čtu, nebo proč to říkám, jak je možný tohle, tam je popsáno v tom, že to funguje 10 let, proč tady nekoná policie, proč schání to, že někdo řekl, že cikáni jsou černý nebo něco takového, nebo že imigranti jsou špatní. Ale tady, kdy je to naprosto snadno zjistitelný, funguje to dlouho. Jo? Je to naprosto evidentní podvod. Jo? Protože to dá zjistit. Jo? Oni sice tam ti dají podepsat jako smlouvu, když ji podepíšeš, tak jako nemáš šanci, ale napřed tě celou dobu ujišťujou v tom, že vlastně podepisuješ úvěr. A nikdo nic nedělá. Ale tohle je jeden případ. Jo? Předtím to byli ty šmejdi s těma, jak oblbovali ty důchodce, že jo, s těma hrncema a podobně. Teďko zase chodí po barácích a tvrdí jim, že jdou něco zkontrolovat, pak jim tam šouknou podpisu nějakou smlouvu. No jo, no, to je vidět, jak ten systém funguje tento, no. Bohužel. Tak potom jsem četl zajímavý článek, kde se řešila otázka, stvořitel nebo stvoření světa nebo evoluce. A já to jenom říkám jako na dokumentování něčeho. A tam bylo napsáno, že v diskuzi inteligentní tvůrce je největší nesmysl ontologici, neboť se nabízí otázka, kdo stvořil tohoto inteligentního tvůrce. A jste na začátku, kdy jste byl. No, ale to je přesně to, že máme u všeho pocit, že musí být začátek a konec, jo, a že dochází k lineárnímu času. Kdyby se došlo k tomu, že prostě nekonečno je všemi směry, tak už nemusí si někdo klást takovouhle otázku. Jenom jsem na to chtěl upozornit v této souvislosti. No. Já jenom opravdu se přiznám, že nevím, co to je ontologie, ale rychle jsem si to našel. Filozofická disciplína, která se zabývá jí soucnem. No. Bytím. No, jasně. Ontologie. To slyším prvně, tento výraz teda. Jo. Mhm. Dobře. Tak už to vím chvíli. Tak ale já myslím, že to v této souvislosti to slovo není jako použito. Ne, myslím, že v této větě, že to není úplně použito nejlépe, ale to nevadí. No, to... Ne, mě šlo spíš jenom o to, kdo stvořil toho tvůrce, že jo. Jo, že tady je prostě zmatek v pojetí Boha toho, že něco jako funguje věčně, že je nekonečno všemi směry, že se třeba děje vše současně a proto taková otázka, kdo stvořil toho tvůrce, že prostě nemá smysl, že jo. Kromě toho, že jsme všichni tvůrci, ale to už je zase jiné téma, které už jsem tady probíral. Nemá smysl, to je hezký, no, ale přesto by na ní většina lidí chtěla slyšet odpověď. A jakou ty na to dáváš odpověď? Když se teď jsem to řekl. Že to nemá smysl, jo? Ne, že nekonečné všemi směry. Že tady vždycky byl ten tvůrce. Ale vždycky to je bude... nepochopitelný, že, pro mnoho lidí. No, za to já nemůžu. Vždycky byl. A kde vznik, když to byl vždycky? To je pořád dokola, přesně. No, je, to je... Pokud to bereme tak, jak to bereme teď. Na to zase musím odpovědět, že prostě, abychom si mohli jít zahrát tuto hru, tak jsme si své rozumové a chápací smysly museli omezit, abychom si to mohli zahrát. Jo? Mm-hmm. Jak já to přirovnávám, profesor z matfizu asi v první třídě z základní školy, když se bude učit, co je 2 plus 2, tak to asi pro něj nebude mít význam, že jo? Takže když se chce, když by si chtěl to jít vyzkoušet, zahrát si tu hru, pomeňme věk a takové věci a velikost, tak prostě by si musel všechny ty vědomosti, které měl, vymazat. Tak, jako to děláme my,
když z toho barda vstupujeme do této reality, tak si vše, co v tom bardu víme, musíme vymazat, abychom si tady tu hru mohli zahrát. Mm-hmm. Takže z toho důvodu my nevnímáme, nebo nejsme schopni chápat to, třeba, že nekonečné všemi směry a že tady vždycky všechno bylo. Ale zase na druhou stranu, když si připustíme, že minulost, přítomnost a budoucnost se děje současně, tak už to se dá chápat trochu lépe. No. Jasně. Jo. Tak doporučuji jedinou věc. Rozšířit si vědomí a pak člověk tomu pak jako tím vnorem, jak já tomu říkám, nebo vhledem to dokáže pochopit. Tak já bych se teď ještě pár organizačních věcí. Mm-hmm. Takže diskuzní setkání se koná zítra v Praze 4. prosince v restauraci Free Solo Praha 4 Chodov, Donovalská 38. Je to už moje stránky, jak jsme se bavili minule, fungují, takže to si každý tam může najít. I na Podkalě se by to mělo být, že? Doufám. A potom seminář bude v tomto roce teda poslední a už teda už se připravují semináře i teda, ale ne v Praze teda. Takže bude v Praze tuto neděli 8.12. Praha Holešovice v Holešovicích v Argentinské ulici a je to opět na Podkalice, kde se to dá najít. Přihlášky a info je taky na mých stránkách, kde se dá přihlásit. Oproti minulému mým násku, že tam je přihlášeno málo lidí, se to výrazně zlepšilo, takže, ale míst je tam stále dost. Jo. Jenom, že, je to tam veliký. Je to tam velký, je to dostatečně velké. Ne, že prostě tady jsem říkal, že tady Praha milionové město a bylo přihlášeno 5 lidí a to už se zlepšilo, ale přesto teda zvu. Tak a poslední věc, trochu je to asi moje chyba, jsem opomněl, že vždy ten první pátek v měsíci je ta meditace na posílení toho egregoru slovanství. A myslím, pozor, ale Míro, tam máš 11.05. Ne, já to tam to si nevšímej, to, co řeknu, je důležitý, že jo. 22.05. Ano, 22.05, no, pátek, ano. A mělo by to teda být i na svobodném vysílači, po panu VK by to mělo jet taktéž. Ano, no. Jenom na to upozorňuji z jednoho prostého důvodu, protože to vypadá, že ta situace trošku přituhuje. Je třeba. A že bychom měli teda jako tuto meditaci jako podpořit, protože Bůh ví, co všechno se chystá, že jo. Například, když si člověk přečte, že by se měly rušit Benešovy dekrety a podobné věci, tak si myslím, že bychom ten egregor slovanství skutečně tou meditací měli podpořit v hojnějším počtu. A je to, já uznávám, přiznávám svoji chybu, že jsem o tom teďko moc nemluvil, takže na to chci upozornit speciálně. Mm-hmm. Takže já mám vše. Takže bychom asi mohli dát teďko teda písničku a pak bychom přišli k vlastnímu tématu. Tak dáme písničku opět s 3D obrázkem. Už tady jednou byl, protože už ho musím začít opakovat. Už jich tam mám hodně a nebyl jsem schopný vytvořit ještě nový. Měl jsem toho tento týden hrozně moc. No, to nebudu říkat co. Ale takže teď tam dám písničku Lomozící duch. Míro, ty jsi minule chtěl, že jsem ji už dlouho nehrál. Já si myslím, že jo, ale to nevadí. Dám ji tam a vy se všímejte, co tam je na tom obrázku napsáno. Co to tady dělá tobě za zima? Kam
krásou do běla, na mě tak klíma. Co se to tu děje, místo tí vzduch proudí, oheň krbu řeje a tebe to studí. Na dveře buchy buch, šíří se divný puch, rozproudí se vzduch, to dlouho zítí duch. Co to tady klepe, co to tady šustí, a jen kolem tebe nějací poltergeisti. Mozek mi rozdírá, čípak ty to tlama, co na tebe zírá, když jsi doma sama. A na dveře buch i buch, šíří se divný puch, rozprudí se vzduch, podlomo zítí duch. Kdo to tady slíví, proč neřeknou to rovnou, a tím někdo slíví, že jim sdělí haunou. Jak dostat se do nebe, cestou co nejkratší, mít jen pro sebe, byl bych mnohem radši. A na dveře buch i buch, šíří se divný puch, rozproudí se vzduch, podlomo zítí duch. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No, popisnice, takové strašidelné, oni teďko budou čertí pozítří, že? Takže to bylo něco k tomu, taková strašidelná písnička. Je tu opět Míra Zelenka a tentokrát už to vypadá, Míro, že půjdeme do tématu, kterým dnes je zopakuju forma působení temných a světlých sil. Taktéž nesmím připomenout, že můžete volat. Bylo by záhodno, klidně. Ještě řeknu, že dnes vás uhodlo opravdu mnoho, ten obrázek, který tam byl. Tak snad můžu říct, že tam byla matka pro ty, kteří to neuhodli. Řekl jsem to prvně a naposled. Takže Míro, můžeš pokračovat, prosím. Ty jsi říkal, že tam něco máš, nebo to byly jenom ty odpovědi na to? Teď nevím. Asi to byly ty odpovědi. Jo, dobře. Jo, jasně, dobře. Tam je právě ta forma působení temných a světlých sil na lidi na naší planetě. To je otázka nebo problematika, která je zajímavá, protože oni ty světlé síly to mají o něco složitější. Ta složitost spočívá v tom, že ty temné síly mohou použít jakýchkoliv prostředků, kdežto světlé síly nemohou použít jakýkoliv prostředků, protože v okamžiku, kdyby použili ty prostředky, já nevím, jak bych to formuloval, temné, tak se stanou temnými silami. Že? Takže to je právě ta složitost a problém je samozřejmě i v takové zjednodušené nebo zrychlené podobě, když to řeknu, spočívá v tom, že ty světlé síly se obtížně můžou tvářit jako temné. Než to temné, mnoho těch, co pracují, ať už z jakýchkoliv důvodů, ve prospěch temna se tváří jako světlé síly.
Což se dá někdy opravdu velice těžko rozeznat. Já teď teda, když mluvím o těch temných a světlých silách, tak samozřejmě předpokládám víceméně síly, které jsou skryté, ne to, co vidíme běžně, protože i ty bytosti, které vidíme, tak jsou někdy řízané temnými silami. Já vím, že třeba někdy je to obtížné rozlišit, protože v současné době, když tak trošku předbíhám, když se budu věnovat těm temným silám, ale říkám, omlouvám se, dneska to bude trošinku víc chaotické než jindy, když to, co se děje v současné době, tak mnoha, ale opravdu, protože já se s tím dostávám do kontaktu, k mnoha lidem něco nebo někdo mluví. Jo. A mnoho lidí, kteří jsou, dejme tomu, neskušení v té oblasti té ezoteriky, duchovna nebo kontaktu s nějakými vyššími sílemi, jsou samozřejmě okouzlení. Se mnou nějaká bytost mluví. A teďko samozřejmě ty bytosti mluví v mnoha případech tak, aby tomu dotyčnému třeba zalichotili a aby mu říkali, že teda budou mu podávat důležité a zajímavé informace, které oni je taky podávají. Že jo? A samozřejmě v mnoha případech pravdivé, ale s zcela jiným záměrem třeba, protože to mohou být temné síly. Já vím, že teďko právě na tom semináři, co jsem teďko měl, tak jedna žena říkala, že s ní mluví nějaká bytost, ale že se jí představila jako panenka Maria. Tak. Ale pak jí řekla, že není. Tak, jako, tak když to je důvěryhodná teda. No. Když ta bytost se představí něco jako něco, co není, jo, no, tak už bych jako dost silně pochyboval o tom, zda takové bytosti naslouchat. Přesně tak, souhlasím. Ano. Takže je potřeba tyto věci jako bedlivě zkoumat. Jo. Protože já vím, že se to děje poměrně hodně lidem. Oni totiž ty lidé, kterým se to děje, jo, nejdou za kýmkoliv, protože vědí, když to někomu budou říkat, tak když to budou blízcí, tak ještě budou mít tendenci nechat zavřít do blázince. Ano. Nebo něco takového, protože slyší nějaké hlasy. Takže se opravdu jako moc nesvěřují. Takže z tohohle pohledu to nevypadá jako natolik rozšířený jev, ale vzhledem k tomu, že ty lidé tím, že vědí, když osloví mě vzhledem k tomu, co já jako často hlásám a ve svých pořadech, že je za blázna neoznačím, tak se mi svěřují daleko více, než se svěřují blízkým a podobně, tak vím, jak dalece ten jev je rozšířený. Jo? To opravdu, já jako jsem pevně přesvědčen, že něco, co je nad rámec toho normálního, se děje 70-80% lidí. Jenomže si to třeba vysvětlí racionálně, nebo si řeknou, to jsem měl halucinaci, nebo se mi prostě něco zdálo a podobně. Jo. Ale děje se to opravdu hodně lidem. Ano. Takže je třeba posuzovat to jako velice opatrně. Takže doporučuji to posuzovat opravdu velice opatrně. A máš nějaké pravidlo, jak to vlastně... Já mám jednu obecnou radu, která je sice hezká, ale obtížně se třeba realizuje. A to je to, že člověk, když na sobě pracuje, tak by se po čase, a daří se to těm lidem, jo? To já to vím ze svého okolí, dokáže se prostě napojit na to,
čemu někdo říká vyšší já, nadja, já tomu říkám overego. A v okamžiku, když prostě se dostane do kontaktu, tak se vždycky může zeptat toho overega, které prostě má daleko vyšší rozlišovací schopnosti než my, se ptat, hele, prosím, co to na mě mluví. A to odpověď dostane. Takže to je taková asi jako nejobecnější rada, ale samozřejmě vždycky je dobré se zeptat, vždycky je dobré se, když teda nás osloví nějaká bytost, tak je vhodné se zeptat, kdo jsi. Mm-hmm. Já sice nejsem o tom 100% přesvědčen, o tom, co řeknu teďko, ale dost často se tvrdí, že ty bytosti na takto přímou otázku, že nám nesmí lhát. Jo. Ani když jsou to ty pacholci takový? No, údajně jsou nějaké vesmírné zákony nebo boží zákony, ale prý na přímou otázku jako nemůžou si vymyslet, jako že Ježíš Kristus nebo podobně. Že jo. Když se ho přímo zeptá, jinak se můžou představit různě a představují se různě, ale když je přímo člověk osloví tímto způsobem, ale jenom říkám, že já si tím 100% jist nejsem. No. Mm-hmm. Já jsem takhle jako nikdy nepostupoval, protože já jsem vlastně tu vlastní komunikaci s něčím, tak jsem začínal právě tím, že jsem si začal povídat s tím svým overegem a přes něj to už tak vždycky jako filtruju, aby... A možná, že i když jako člověk už naváže tu dlouhodobou komunikaci s tím vlastním overegem, že se potom opravdu ani neděje to, že by ty bytosti se prostě snažily takhle vemluvit, protože vědí, že tam je teda ta ochrana, toho informační ochrana toho overega. Mhm. Takže v každém případě to doporučuji, ale určitě je dobré. Já vím, že se mi jedna z žen shodou okolností, rovněž posluchaček Svobodného vysílače, ptala, že na ní začaly mluvit nějaké dvě bytosti a říkali, že jí budou dávat informace a podobně. No, ale potom v jednom okamžiku jí začaly říkat, že něco má dělat a když to neudělala, tak se dvakrát praštila do hlavy. A teď si mě ptala, a jsou to hodný bytosti? No a jsem říkal, to ví, že ne. Že? Takže důležitá věc je opravdu tohle, dávat si pozor na to, když nám někdo říká, že máme něco dělat. To je obzvlášť, protože jak se dostanu k tomu, to dělení na ty temné a světlé síly je samozřejmě hodně nepřesné, jo, protože to, co se někomu může zdát jako světlé, někomu se může zdát jako temné a obráceně, ale dejme tomu, protože jiné názvy a jiné, jako bych řekl, formulaci k tomu vhodnou nemám, tak to používám, ale já myslím, že tomu je jako rozuměno. Já vím, že právě to mě vždycky fascinuje, jako když někdo říká, no, já si teďko povídám, měl jsem takového jednoho vložně hodného člověka, který mi říkal, a teď mi jako říkal informace, předával a říkal, tohle je bytost šesté úrovně, tohle je bytost deváté. Mm-hmm. A když už potom jednou říkal, že je to ze 127. dimenze, mm-hmm. jo, tak jsem jako, ne, tak já jsem filtruju vždycky vlastním poznáním ty informace, co dostávám. Nebo když někdo prohlásí, já mluvím přímo s Bohem. Hmm. Nebo ještě nejlepší je, já mluvím s tím nejvyšším Bohem. Jo. Ano. Tak tam, když někdo řekne, že mluví s tím nejvyšším Bohem, tak už vím, na čem jsem. Už je jasný. Ne, já myslím, že to je právě otázka toho, jakou stále máme představu o tom, co je to Bůh. Že prostě to, jak neskutečně, až bych řekl nekonečně,
nás něco, čemu můžeme nazvat Bohem nebo teoverzem, jak nás přesahuje, jo, tak prostě jak dalece vlastně ta komunikace, to je prostě jako když, jak já přirovnávám, když půjdem s tenisovou raketou kolem mraveniště a mravenec pochopí, že si jdem zahrát tenis. No. A to ještě je daleko, daleko pravděpodobnější, jo, než teda, že my budeme chápat toho Boha. Samozřejmě v běžném stavu vědomí, pokud se dostaneme do stavu hodně rozšířeného vědomí a spojíme se, staneme se vlastně tím vědomím, tak potom to možné je, ale zase, když se vrátíme, tak už je to problém. Mm-hmm. Takže jenom na to, protože říkám, mě oslovuje tolik lidí, jak na ně dorážejí nějaké bytosti a nějaká zvířata, pořád se někomu něco jeví. Já mám trochu problém samozřejmě v tom, že teďko trošku odbočím, jo. Lidi se na mě obracejí s tím, abych jim pomohl. Já se snažím, vždycky v každém případě se snažím pomoct, ale je potřeba si uvědomit jednu věc. Já nejsem léčitel, nejsem Ježíš Kristus. Já nemůžu pomoct ve všech případech. Já dělám jedinou věc a to, že odvedu přisedlíka nebo rozptýlím tu parazitskou kvazibytost. Jo. Takže ti lidé si představují asi, že jako dokážu zázraky, já nedokážu zázraky. Jo. Takže to je i z toho z pohledu těch informací. Já prostě dostanu informaci, má, nemám přisedlíka a odvedu ho. A lidé mě právě oslovují, co všechno se jim děje, že je napadá nějaké zvíře. No. Bohužel samozřejmě se nedá vyloučit, že samozřejmě dneska ta lékařská věda v mnoha případech toho přisedlíka posuzuje jako v schizofrenii a dávají tam ty prášky. Že? Já myslím, že kdyby se udělal nějaký, podařilo se prostě nějaký opravdu hromadný odvod všech přisedlíků, tak se blázince vyprázdní, že jo? To je zajímavé. To tam zůstane jenom blázní doktoři, že jo? Je to žádoucí v dnešní společnosti, Míro? No podle toho, jak pro koho, že jo? Tak pro ty lidi určitě, no. No ne, tak jako říkám, já v této oblasti samozřejmě mám problémy v tom, že asi spousta lidí si myslí přisedlíci, to je úplná blbost, že jo. Kdybych, teď už to mám asi 2800 případů, a kdybych tam těch případů, kdy to opravdu evidentně pomohlo, že jo. Teď jsem měl zase seminář, zase tři lidi mi děkovali, jak prostě se jim změnil život k lepšímu, mm-hmm. jo. Po té, co jsem odvedl přisedlíka, no. Takže to je právě ta věc, ale nechci o tom z tohle pohledu mluvit, chci mluvit jenom o tom, že mnoha lidem se dějou neuvěřitelné věci, jo, a nikomu to neříkají, protože a obávám se, že oprávněně se obávají toho, když to budou vyprávět kde komu, takže rodina nakonec usoudí, že by tatínek nebo maminka nebo dědeček, babička, bratr, sestra, že by opravdu měli navštívit nějaké zařízení a léčit se tam, že jo. A těch lidí, kteří tam skutečně léčí, jo, který mají nějakou v uvozovkách psychickou poruchu, a kterou způsobuje ten přisedlík, nebo v případě i ta parazitická kvazibytost, a skončí to v léčebně, kde jim dají prášky, které to utlomí, ale nevyléčejí, mm-hmm. tak těch je opravdu hodně. Mm-hmm. No, je to neštěstí, ale co s takovýma lidma, který prostě nejsou schopní se večlenit nebo se úplně vyčlení díky tomu, že mají takovéto vidiny v uvozovkách z této společnosti a prostě nemůžou tu fungovat, prostě nemohou fungovat. Jo? Co s těma, s takovýma lidma? Borbe z přisedlík. No a když to ani to nepomůže... No ne, tak já to, co vlastně jsem chtěl říct a úplně jako nedořekl, samozřejmě nedá se vyloučit, nebo je tu vysoká pravděpodobnost, že ne všechno je způsobeno přisedlíkem nebo parazitickou kvazibytostí a že skutečně
ne úplně malé procento těch lidí, co se na mě obrací, mají psychické problémy. Jo, nechci říkat blázně, ale mají nějakou psychickou poruchu, která není zapříčina tím přísedlíkem. No. A ty lidi mají nějaké halucinace a podobně. Já osobně třeba nevím, co s tím. Já odvedu přísedlíka, když mi potom píšou, že pořád na ně něco útočí, tak já prostě nevím, co s tím. Neumím všechno vyléčit. Já to nevím. Takže to je prostě už potom na někoho jiného, ale na koho? Kdo by s tím měl něco umět udělat? Kdo může pomoct? Nebo takovým lidem nemůže už někdo pomoct? No tak obávám se, že prostě jsou případy, které jsou karmického původu, kdy ta bytost, nebo ten člověk, když byl ta duše, když byla v tom bardu, si takový život vybral a pak jim třeba opravdu není pomoci v tom slova smyslu, aby fungovali jako normální lidé. Musí fungovat za nějakého speciálního režimu nebo prostě. Tak ono se s tím dá žít. Jo? Tak mě někdo napíše, že ho furt napadá nějaký zvíře a že ho klove někam. No tak je to nepříjemný, ale žít se s tím dá, že jo? Protože ono fyzicky neubližuje. Je to jenom na té úrovni. Ale říkám, to je otázka. Já jsem o tom tady už mluvil, měl jsem na to speciální jeden pořad, který se jmenoval Komplexní přístup k léčení, kdy ta vize je, že by tam skutečně byli odborníci, diagnostik, odvaděč přísedlíků, lékař, jo, kteří by to prozkoumali toho člověka, já nevím, homeopatik, astrolog, prostě komplexní přístup k tomu člověku, který by skutečně zjistil tu příčinu, protože ta příčina opravdu nemusí být přísedlík. Jo? Ta opravdu příčina může být, že tam v tom mozku není něco v pořádku. No? A pak je k tomu nutno přistupovat tak, jako třeba, když ty to vezmu z jiné oblasti, dneska neumíme léčit Alzheimera, no tak prostě k tomu člověku přistupujeme, že to Alzheimera má a že je potřeba mu poskytnout péči odpovídající jeho stavu, že jo. A nedá se s tím za současného stavu medicí, já nevím, jestli jsou léčitelé, kteří tvrdí, že to umějí vyléčit, nevím o tom teda, neslyšel jsem. Takže je to potřeba takhle přistupovat. No. Já si myslím, že absolutně to, co podle mého by bylo nejdůležitější, kdyby se našli, takzvaně bych to řekl, geniální diagnostici, kteří by byli schopni posoudit člověka a říct příčinu. No. A nemuseli by dělat nic jiného. Řekli, tenhle člověk prostě má porušený mozek, tenhle člověk má přísedlíka, tady to jsou prostě normálně běžné zdravotní problémy, které, bych řekl, vyladěným potravy se odstraní a podobně. Jo. A pak už by nastupovali příslušní odborníci, kteří by pomáhali tomu člověku s tou konkrétní, já nevím, tím léčebným procesem. To by bylo moc pěkný, ale to už by musel být asi sám Bůh tohleto, no. Tak jsou tady lidi, co mají ty diagnostické schopnosti. Jo? Prostě jsou. Oni třeba nejsou, to je právě problém tom, že máme různá nadání, jo. A ten diagnostik, kteří tady, já jsem pevně přesvědčen, že tu opravdu jsou, a možná, že i o některých konkrétně vím, tak ty prostě jsou schopni říct tu diagnózu. Ale už třeba nejsou dobří léčitelé, nebo neumí odvádět přísedlíky, nebo neumí stanovit, jaká potravina by byla vhodná, že jo. Jo, ale v té první fázi by měl být ten
léčit. No, jsme trochu odbočili teda. No tak odbočili, nicméně ono to s tím souvisí hodně moc, protože dobro, zlo, formy, no, to s tím je to hodně souvisí. No tak jako ta forma působení temných sil, že jo, je zrovna v tom udržet to zdravotnictví v takovém stavu, aby lidem nebylo moc pomáháno, že jo. Ano, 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 přesně tak. Souhlasím. No. Tak to, já se teď... Vrátíš? No, ne, vrátíš se dál, no. Vrátíš se zpět k tématu. Vrátíš se trochu k tomu tématu. V čem spočívá ve velké většině případů pomoc těch světelných bytostí, těch světlých sil? Obecně jako dost a ne zcela podle mě úplně přesně panuje představa, že oni za nás něco udělají. Jo? Ať už si pod světelnými bytostmi představujeme, dejme tomu, nehmotné bytosti vyšší úrovně, někdo tomu může říkat archanděle a podobně, nebo i ty vysoce vyspělé mimozemšťany, tak oni, pokud nám chtějí skutečně pomoct, jako bych řekl, dlouhodobě, tak nejlépe, a to podle mě činí, je, že nám poskytnou informace. Jo? Že na nás působí, jako bych řekl, výchovně. Jo? To je, když bych to přirovnal k něčemu, jako je výchova dětí. Ano. Když to dítě něco neumí a my to za něj uděláme, tak to budeme dělat do konce života. Když to, když ho postupně budeme dávat informace a budeme ho učit, jak to má dělat, tak se to naučí. Že? To je jako, jak se říká, taková ta obecná takové to úsloví, nebudu mu dávat ryby, ale naučím ho ryby chytat. Že? To je taková často používaná fráze. Takže ty světlé síly postupují zejména tímto způsobem. To je nejzákladnější, zase znova upozorňuji možná už zbytečně, že se jedná o mé názory. To je asi nejobecnější způsob působení těch světlých sil. Učit nás poskytovat informace, rozšiřovat poznání. Druhou podle mě základní asi, a teďko už mezi ty světlé síly, jak jsem naznačil, je možno tam zařadit jak teda ty bytosti nehmotného, těch vyšších úrovní, někdo tomu říká na nebe vzaté mistry, někdo archanděle a podobně, a na tom označení přímo nezáleží, a nebo to mohou být teda ty mimozemské civilizace, které jsou na podstatně vyšší, nejen technologické, ale morální, mravní úrovni nebo duchovní úrovni. Druhou tou formou, kterou, a já jsem pevně přesvědčený, nám samozřejmě pomáhají, poskytují nám informace, učí nás meditovat a prostě mnoho a mnoho dalších věcí. Druhou formou, kterou je, kterou ty takzvané světlé síly, zejména teda v té, ale nejen v té světle, nejen v té 3D realitě, ale i v té nehmotné podobě, jsou, že nebo brání negativnímu působení těch temných sil. Například, když bych to řekl v té podobě konkrétní tady na planetě, že brání, abychom nebyli ovládnuti reptiloidními civilizacemi. Že jim zabránili prostě, aby tady tuto planetu si neskolonializovali jakými metodami, ať už teda bych řekl silovými prostředky nebo i působením na lidi. Jo, tak to jsou asi takové dvě základní varianty působení těch světlých sil,
které podle mě jsou velice významné. Jo? Protože kdyby nám nepomáhali v té oblasti zabránit těm temným silám, tak asi se obávám, že by naše šance se blížily k nule, protože technologicky i mentálně by nás prostě ty temné síly převálcovaly. Takže to je, bych řekl, ta pomoc těch světlých sil. Já neříkám, že to je vyčerpávající, já uvádím takové základní věci. Mm-hmm. Na druhé straně základem všeho té transformace je, že si musíme pomoct sami. Tak. V té konečné fázi, nebo respektive... Ve všech fázích. nebo i začít, vlastně i začít i v té konečné fázi. Ano, oni nám můžou být ty světlé síly jaksi nápomocní, že? Ale musí to být, ten vůle musí být z naší strany především dominantní. Ne, tak jak už jsem řekl mnohokrát, žádný systém nemůže fungovat lépe, nemůže fungovat jinak, než jsou jeho jednotlivé prvky. To znamená, pokud my jako lidstvo, lidé se nezměníme, tak nám se můžou nasypat multiplikátory a volné energie a antigravitace a mnoho filozofií a učení. Když ty lidi se to učit nebudou na sobě pracovat, tak to dopadne jak? Za 5 let tady nebude živáčka. Přesně tak, souhlasím. Všechno se to pomocí nových technologií vymlátí. Ano, jo. Ano. Takže to je základem. A oni pracují na tom dlouhodobě, že jo, aby poskytují informace. Mnoho lidí dostává i od těch světlých sil ty vhodné informace o tom, jak pracovat na sobě, jak i se bránit těm temným silám. Jo. Takže to je asi tak, že nám mohou pomoct. Druhá věc je, jakou formou působí ty temné síly. Ty to mají daleko jednodušší, že jo? ty mohou působit agresí a vším možný a lží, protože jim nic v tom nebrání. No. A tam je právě ta... Čím větší svinstvo dělají, tím víc jsou ti správní, že jo? Protože oni jsou ty představitele toho zla. No, je to zajímavý, ano. Ale je to tak. A tam je právě ta situace, která je, bych řekl, v současné době hodně vystupňovaná. Jo? A to je to, že dřív to bylo takové jako přehledné, jo. Tady bylo, když si půjdeme 200 let zpátky, tak tady bylo především teda to náboženství, které určovalo, co je dobré, co je špatné, ale teďko je těch proudů opravdu velké množství. Že jo? Takže ty temné síly zvolily novou taktiku a to je, už jsem o tom také mluvil, rozšířili mnoho a mnoho informací a zapojili mnoho a mnoho informátorů, které hlásají tu nejlepší, nejsvětější, nejboštější pravdu, která ale s pravdou nemá úplně všechno společné, protože potom zavádí lidi na cestí. A to je asi tak, jako bych řekl, do určité míry nejnebezpečnější, že jo? Protože tady může vykřikovat, kdo chce, co chce, pro většinu Čechů o tom, jak jsou pro nás imigranti, jako jak je to pro nás dobro, a lidi tomu prostě neuvěří, že jo. To asi v té nejjednodušší podobě, že jo. Je pravda, že je nikdy nepochopitelné to, co se děje teda na tom západě, kdy to člověku zůstává rozum stát, jak to, že to tam ty lidi takhle prostě byli schopní pojmout a nebránit se. Ale tam je teda teďko právě ještě teda ta otázka toho, proč to ty lidé dělají. Myslím, ty
co pracují ve prospěch těch temných sil, že jo. Jak dalece to dělají vědomě? Jak dalece jsou přesvědčeni o svých rolích, popřípadě o své vyvolenosti? Jak dalece to někteří dělají pro peníze? Mm-hmm. Jo? Podle mě, když to vezmu hodně obecně, dalo by se říct, že základní působení spočívání ve zdržování, popřípadě zabránění transformace a případně dotažení toho do toho, čemu se říká ten nový světový pořádek, což už se podle mě teda nepovede, ale stále to k tomu jako směřuje. Že jo? A jak dalece jsou ovládani temnými silami, aniž si to uvědomují. Jo? Protože samozřejmě, když ty temné síly, teď mluvím třeba o těch nehmotných, ale i o těch hmotných, jo, ovládají lidi tím, že jim říkají, že to je to největší dobro. A oni skutečně, že jo, ať už se bavíme o lidech, kteří hlásají cokoliv v té oblasti toho ezoteriky a duchovna, nebo i ten milion chvilek, tam je spousta lidí skutečně přesvědčená o tom, že páchají to nejvyšší dobro, že tady zachraňují minimálně Českou republiku nebo planetu, že jo, když se bavíme třeba o ekologii a podobně. Jo. Ale já jsem skutečně přesvědčen, že opravdu tam těch lidí je opravdu hodně, co si myslí, že páchají dobro. Jo. Když si teda si vzpomenu na to, jak jsme měli jako ten sraz s tím Gimplem, tak tam byl kluk, který nás přesvědčoval, že Arabové jsou dobrý a že si klidně, že ty imigranti nejsou nic špatného a že si ho klidně vezme domů. Jo. A bylo evidentní, už měl v sobě asi litr vína, takže ve víně je pravda, takže si myslím, že si nevymýšlel ani neprovokoval. Že to skutečně tak cítil. Jo. Takže tady podle mě jsou lidi, kteří to skutečně dělají z přesvědčení a zejména ti, kteří dostávají ty informace takzvaně ze zhora. Mm-hmm. Tak oni to opravdu, protože no, já dostávám informace od Boha, já, nebo od nějak na nebe vzatého mistra a tak to tady posílají mezi ty lidi. Ale to jsou takové ty, já vím, že se možná teďko někoho dotknu, ale omlouvám se, ale to jsou přesně ty informace toho typu, všechno je dobré, jo. Nic nemusíte dělat. Všechno, co vás v životě potká, je dobré. Jo? Všechno je tak, jak má být. To jsou ty fráze, které museli slyšet všichni posluchači. Že jo? Ano, ale je fakt zase, že někdy to tak je, jo? Za určitých okolností to opravdu se to takto nechá říct, ale ne vždy samozřejmě. Že jo? To je jasný. Já si myslím, že tam je důležité, já už jsem o tom tady mluvil mnohokrát, jo? Že tam je důležité to rozlišení. Mm-hmm. Jak se říká, jak je to, já vždycky zapomenu, kdo to řekl, jestli František z Assisi nebo někdo takovej, že pane, ta modlitba, jo, pane Bože, dej, ať změním to, co změnit mohu, pane Bože, dej, ať strpím to, co změnit nemohu, a pane Bože, dej mi rozum, ať to od sebe rozeznám. Tak v tom prvním případě je mi sílu, abych to změnil, abych to, abych to strpěl, a v tom třetím případě dej mi rozum, abych to od sebe rozeznal. A to je přesně to, ano, dej mi sílu, abych změnil to, co změnit mohu, a abych strpěl to, co změnit nemohu. To znamená, jestliže něco změnit nemohu, tak to přijmu a říkám, vše je tak, jak má být, protože s tím nemůžu nic dělat. Ale přijmout cokoliv, co se děje s tím, že vše, co má být, já už jsem tam ten příklad tady uváděl, jo, bych řekl, když někoho bolí zub, nechoď k zubaři, vše je dobré, vše je tak, jak má být, co bys dělal u zubaře. Jo, ty si to máš prožít, tu bolest, aby ti ten zub vyhnil. Jo, vyhnili ti všechny další zuby a podobně. Jo. Všechno je to prostě na té míře toho posouzení. Jo.
s čím. Je pravda, že někdy prostě ta třetí fáze, pane Bože, dej, abych to od sebe rozeznal, je někdy to nejsložitější. Jo? Je tak. Protože jsou skutečně věci, které změnit nemůžeme a pereme se s nima úplně zbytečně. A na druhé jsou věci, kdy... On to mohli změnit, ale nedáváme tomu ty energie tolik. Kdy zbytečně strpíme to, co bychom změnit mohli. Jo? A ještě dokonce někdy strpíme to, když je ubližováno někomu druhému, blízkému a podobně. A my si řekneme, všechno je dobré. Jo? Takže a já uvádím jenom takové ty, ale to v té oblasti toho duchovna, těch takových věcí je mnoho. Tady je takových různých teorií, které prohlašují, co máte dělat, co nemáte dělat. Jo, když se člověk podívá na ten internet, tak tam vždycky, já myslím, že tam neexistuje vůbec nic, o čem by nebylo prohlášeno zároveň, že to je dobré i že to je špatné. Jo. Když už dokonce i taková věc, jako posílejte lásku někomu, je prohlášena, že to je špatné, že jo. Přijmejte energii ze zhora a posílejte lásku. No ale já, když přijímám energii ze zhora, tak jsem se dočet, tak ji tam někomu kradu. Ta energie tam není volná, to musím sem někomu ukrát. A ta bytost tam trpí, že jo. A když poslu někomu lásku, tak ho ovlivňuji a je to negativní. No, prostě absolutně cokoliv. A to jsem vybral, to, já nevím, jako existuje květ života, takový obrázek, jo. Ano. Všichni posuzují, jak je to nádherný. Pak jsou lidi, říkají, že to je od satana. A to prostě se člověk dočte. Já nevím o ničem, o čem by byl jedno všeobecný souhlas, že to je pozitivní. No. A teď se v tom vyznej, že jo? Květ života. Míro, je to tohleto? No. Ano. Ale takových věcí je skutečně mnoho, jo. Jsou lidi prostě, to ani nebudu mluvit o takové věci jako jedení, masa a takový, ale prostě i takové ty základní filozofické věci, jo, prostě se najdou. A teď, jak se v tom ten prostý člověk má vyznat, kdo mu vlastně říká, když mu dva lidi a oba vypadají, jakože mají informace ze zhora, nebo dokonce oba to tvrdí, jo. Když já mám přece informace přímo od Boha, se mnou mluví Bůh, tak přece to musíš pochopit, že ta informace musí být dobrá. Že jo? No tak je to obtížné, ale toho právě zneužívají nebo využívají ty temné síly, protože samozřejmě oni diktují některým těmto lidem ty svoje někdy výrazně scestné myšlenky. Ale řeknou jí, já jsem Bůh, já jsem Ježíš Kristus. Tak chápej, že když máš informaci od Ježíše Krista, nebo archanděla Gabriela, nebo to může být cokoliv, no tak to musí být dobrá myšlenka, že jo? A to je právě ten jako bych si troufnul říct, jeden z těch nejzáludnějších způsobů, jak získávají ty temné síly na svou stranu. Ne lidstvo, ale ty hlásače nebo věrozvěsty toho takzvaného dobra, které ale v podstatě mají tendenci přivést lidstvo, když to řeknu, skoro do záhuby. Že jo? A tam je právě ta zajímavá věc, jak jako posouzení, jak to někteří, proč to někteří lidi dělají. Jo? Já si myslím, že ono to bývá i spojené, že jo. Ale někdy ty lidi dělají vyloženě pro peníze. Mm. Oni vidí, že to není úplně, jako mají ty znalosti. Dokonce vědí, že třeba je to černá magie, to, co dělají, jo. Že ubližují lidem. No ale když to nese ty peníze, to v příštím životě se s tím nějak vyrovnám třeba. Jo. Koupím si nějakou odpustku a je to, když mám ty peníze. A je to... No. A právě, ale já si myslím, že základem je, jestli to zpomaluje transformaci, nebo jestli ji to urychluje. Jo. Mm-hmm. Tak podle toho se rozná, jestli... Tady jsou prostě
lidé, kteří plní nepřesně řečeno úkoly nebo vykonávají nějakou agendu, a ta buď to je na zpomalení transformace, na urychlení transformace, anebo je to neutrální k vývoji lidstva nebo k zájmu lidstva a planety Země. Jsou tady prostě skupiny mimozemšťanů, kteří si tady dělají svoje výzkumné úkoly na lidech, jako my na krysách, že jo. A nemají zájem ani lidstvu blížit, ani mu pomoct, jo. Ale opravdu je důležité, můžeme tomu říkat, ta práce na transformaci nebo práce na zvyšování frekvence vibrací, že jo. A když zabrousím zpět do té politické situace na planetě, že jo, to budování demokracie, že jo, které není v podstatě ničím než rozdmícháváním, neustálým rozdmícháváním konfliktů, které, a říkám, a tam je to právě spojené, jo. My to vnímáme, že oni rozmíchávají konflikt proto, aby získali ropu, nebo aby tam mohli dodávat zbraně. Ale pak je ještě nad tím další úroveň, a tou je snižovat nebo zabránit zvyšování frekvence vibrací planety proto, aby se nedostala do vyššího pásma. Mm-hmm. To je frekvence vibrací. Já bych asi navrh teďko... Písničku. Tak, co tě drží nad vodou? Tady mám připravený. Jedem. To, co tě drží nad vodou, jsem já. Ruka, co vytáhne tě z močálu, je má. Jím nic neskrývá. Ten, kdo mě drží za ruku, jsi ty, jen ty, jen ty. Co vyznává mi lásku, jsou rty, tvé rty, tvé rty. Ten zázrak já vnímám. Proto prosím, měj mě ráda, i když občas hledíš tě na má záda. Proto prosím, věř mi stále, i když zrovna nemám roli krále. Stínu se smávám, s láskou svou roli hrám. Jak vítr s pískem na poušti si hrej. I když tě víra opouští, tak novou zase měj. Já vím, to se stává. Víš, že se může zítra stát, tak ruku svou mi dej. Dnes však se můžem ještě smát, tak se směj. Usměv ti krásu dává. Proto prosím, pojďme spolu, půjdu s tebou a nahoru i dolů. Neboj se jít stále se mnou, sluným dnem i nocí temnou. Já lavím, když víš, jak dám,
i smích plný je sám. Oh, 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 oh. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, máme písničku za sebou, máme obrázek druhý za sebou. Tentokrát už to nebylo tak masové jako předtím, to znamená, že tolik lidí, že by uhodlo, už bylo jenom pár. Ale paní Jana nesklamala, to byla vždycky rychlá, první. Neuvěřitelně, vždycky první. Ona se do toho musí čekat, až to tam naskočí a okamžitě. No to je neuvěřitelná rychlost, obdivuju. Třeba je telepat. Třeba je telepat. Ono to vyčte z tvý hlavy a rovnou to tam píše. Ani se na obrázek nemusí dívat. A já jsem schválně teďko tam hodil obrázek, ani se nevěděl, co tam na tom je. Teď jsem jeden vybral, takže to nemohla vyčíst z mý hlavy. Tak, dokonce. Tak, dobře. Máme tu nějaký takový postřehy, který tady píše pan, a on se tak nemenuje, takže nebudu jmenovat vůbec. Takové to všechno je dobré, všechno je v pořádku. To prý vychází z koncepce jediného Boha. Bůh stvořil zemi a vesmír, veškeré naše touhy i hříšnost, teda vše je v pořádku. Myslí si to tak, Míro? Já si nemyslím, že by to bylo z této koncepce. Ne, já si taky nemyslím, že je to z této koncepce. Jo, to by se nechalo. Já si právě naopak myslím, že to je z odlišné koncepce. Ano. Že to je z koncepce těch inkarnačních teorií a karmických, že všechno je dobré, protože všechno si zasloužíme, a takže vlastně všechno plyne tak, jak má být, jo, že jak jsme si naplánovali a tak. Určitě, já netvrdím, že někdo to tak nemůže vnímat, ale myslím si, že z téhle koncepce to skutečně není. Tam je právě problém u některých těchto lidí, co tohle hlásají, jakože nemusíte na sobě pracovat. Protože já to moc neposlouchám, ale občas jsem něco slyšel a ty lidi prostě žili normálním, že najednou tady se jí rozsvětilo, Bůh je oslovil a oni všechno uměli a věděli a když se zeptají, tak on ti dostanou odpověď. Jo. Takže vlastně, když potom něco podobného hlásají, tak si lidi řeknou, tak já na sobě nemusím pracovat, to prostě jednou to přijde, že jo. Ano, ano. No, a pak tady přijde nějaký blbej Zelenka a říká, já na sobě pracuji 28 let. No, to jsou ty křesťani, potom, no. To jsou ne, ty, to, ne, to, ne, to není. Většině takový ty ortodoxní křesťani, kteří říkají, nemůžeme porazit ty mocný zlý síly, protože s těma může bojovat jenom Bůh a musíme to nechat na něm. Ano, ten jedinej na ně může, my ne. No, jo? Ale tohle myslím, že takhle není. To já myslím, že ne. Já že to prostě, myslím. Že ty lidi prostě najednou, já netvrdím, že to neděje. Jo? Neděje, těm lidem se to stalo. Jo? Jenomže když oni to takhle hlásají, tak vlastně říkají, nemusíte na sobě pracovat. Jo? A už vůbec nikomu nepomáhejte. Ono prostě budete a najednou se probudíte. No jo, ale oni ty lidi jsou a neprobouzej se, že jo. A potom tady je na druhé straně tady Zelenka, která říkáte, pracujte na sobě každý den a ono to postupně přijde. No ale to je nepříjemný, že jo, když je to jednodušší. Prostě najednou dosáhnout osvícení ze dne na den. Já bych řekl, že se na sobě ani tak nemusí nějak vehementně pracovat, že stačí jenom začít trochu jinak myslet a ono to přijde víceméně samo. Jo, teď je tu telefon, tak já vemu telefon. Hezký večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, já Ivan u telefonu, zdravím večer. Pana Hlavku a pana Zelenku, taky motorleťáka. Jo. Chtěl bych se vás zeptat ohledně čaker, jak začít a za jak dlouho se asi,
asi dostaví první výsledky ohledně čaker. No, jako práce s čakrami. Ano, ano. A jinak ohledně toho motorletu, znal jste pana Mikisku, Plocha, Příhoda, Kačaba, říkal vám to něco? Ježiš, to už je tak dávno, že možná, že jo, no, ale jména nebyly nikdy moje silná stránka teda. Já jsem byl na repasi Turbín a tam se ještě prodávalo 8% pivo ve fabrice. Já vím. V Plzni ve Škodovce taky, ale vraťme se zpátky k tématu, zapomeňme, nebo nezapomeňme, děkuju, ale odejme. Já se jenom zeptám, jo, jak byste si představoval, že by se to mělo projevovat, ta vaše práce s těmi čakrami? Co byste o toho očekával? No, ono totiž, takhle, já poslouchám meditace od pana Zelenky a tam je kolikrát vlastně se tam uvádí, zmiňou se tam čakry. No a vlastně nemůžu s tím nějak pracovat, žádnou představivostí ani nemůžu použít, protože jsem ještě nezačal pracovat s čakrama. Neříkám, já nevím, a to ještě nemluvím o tom, že mám nějakou otevřenou, jo, nebo tak, že... Úplně pro začátečníka, nějakou radu, jo. Mm-hmm. Já nevím, jestli se chytit YouTube tam nějakého videa, nebo nějakého videa, anebo jak to... Ještě řeknu, ta představivost podle mě je velmi důležitá. Bez představivosti neuděláte nic, jo, vůbec. Tak, dobře, a teď už Míro, prosím. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Ne, já myslím, že ta práce s čakrama není nic složitého, že není nutno si představovat něco nějak mimořádného. V těch meditacích je, přijímám energii při nádechu, natahuji do určité čakry a při výdechu ta energie proudí z té čakry. To, že tu energii člověk necítí nebo nevidí, to je naprosto běžné na začátku, taky jsem nic necítil. Jo? To znamená jenom prostě s tím pracovat, tak to je představovat si tu energii, jak vidíš, proudí, že jo. Usnou ti představy, ano. A někdo to třeba nedokáže si něco představit. Věř mi, Míro, že... Každý možná... to dokáže. No, já bych zase to netvrdil. Kdyby tady teď někdo zvoní po Skypeu. Já bych to netvrdil, ale já ho vezmu tady hezky na Skypeu. Hezký den, nebo večer. Jste ve vysílání rovnou, prosím. Ano, prosím. Zdravím, tady Franta. Ano. Já prosím vás, jenom bych chtěl říct, jak jste tam četl ano. Tu poznámku, to bylo ode mě. Ano. Já jsem to myslel jinak. Já jsem myslel právě, že z té koncepce toho monoteismu, jo, že vlastně všechno je jedno, jo, že Bůh stvořil všechno, že Bůh je vším, tak z toho, že vlastně právě vychází to, že i když je člověk hříšný, i když prostě cokoliv, tak to vlastně je v pořádku, jo? Že to vlastně vychází všechno od Boha. Takhle jsem to myslel, jo. A já jsem to tak řekl snad, nebo Míro, ty jsi to pochopil jinak, jak jsem to říkal? No, že to všechno pochází od Boha, ale teď je otázka, co si představit pod tím pojmem Bůh, že jo? Přesně že tak, jestli se jedná o toho Boha křesťanskýho, toho stařečka na nebesích, zjednodušeně řečeno, anebo jestli tím Bohem je teda to teoverzum. Pokud je tím Bohem to teoverzum, tak samozřejmě to vypadá úplně jinak. Mm-hmm. Já jsem právě samozřejmě myslel, že práce na sobě, to je samozřejmě v pořádku, jo? To je jasný, ale že jakmile v té koncepci je prostě monoteismus, to znamená, to je i křesťanství, no. To je i islám, nebo když vlastně vy říkáte, že Bůh je jedno, že Bůh je prostě vším, jo? Všechno. Takže z toho vlastně vychází to, že v podstatě všechno je dobrý, že cokoliv je dobrý, jo? Že vlastně všechno stvořil Bůh, jo? Všechno pochází od Boha. Takhle jsem to myslel, jo? A to by potom byla ta jednota, protože jo, to byla jednota, tam se nerozlišuje, ale když Bůh stvořil i to zlo. No samozřejmě, ale to vychází z toho monoteismu. Jo? Jakmile máte monoteismus, tak vám vlastně z toho vychází, že vlastně všechno je v pořádku, že všechno je dobrý, jo? Protože všechno je od Boha. Mm-hmm. Takhle jsem to myslel. Jo? Já nevím, já dost dobře to úplně nechápu. Ale jinak samozřejmě práce na sobě, to je samozřejmě v pořádku. Jo? To je úžasný, samozřejmě, to, s tím souhlasím. Dobrý, děkuji, říkám, tady je asi důležitý si taky říci,
co to vlastně práce na sobě? Někdo si myslí, že to je denní, já nevím, meditování a všechno možné. Já si to zase tak nemyslím. Já si myslím, že stačí opravdu začít trochu jinak uvažovat. A to je hodně moc práce na sobě, než se spolíhat jenom na nějaké meditace a podobně. To by podle mě měly být dřív nějaký pomůcky, jenom takové ty meditace. Míro, nebo vidíš to jinak? No, já jsem ale nikdy netvrdil, že má člověk, že všechno je jenom v meditacích. Že jo? No tak co jiného ještě práce na tebe? Co představuje? Všechno. Každodenní činnost. Ano. Každodenní cokoliv, kterákoliv aktivita i myšlenková je práce na sobě. Takže i to, já bych se rád, i ten zlej člověk, dobře. Rád dostal teda k tomu monoteismu. Mm-hmm. Ta monoteistická náboženství, jak jsou ty tři, tak ale vycházejí z koncepce, že je tady stvořitel Bůh a stvořený svět. Kdežto ta filozofie, kterou zastávám, je jednota stvořeného světa a stvořitele. Kde je toto teoverzum, jo? Jednota Boha i celého toho univerza. Kdežto tam jsou to oddělené entity u těch judaismu, křesťanství a islámu. Já tomu rozumím, ale v podstatě je to to samé, protože když máte teda tu jednotu, když Bůh je vším, jo, tak vlastně všechno pochází od Boha. Míra to myslí. I ta hříšnost, i vlastně cokoliv, jo, jakýkoliv touhy, vášně, prostě čemukoliv člověk propadne vlastně, tak vlastně všechno je od Boha. Míra to myslí patrně trochu jinak. Ještě, tam je důležitá jedna věc. Jo. Teď se vrátím k jedné ze základních myšlenek. Musíme se zabývat tím, z které úrovně poznání se na to díváme. Protože v okamžiku, když se na to budeme dívat ze čtvrté úrovně poznání teda toho ano. Boha, a budeme se na to dívat, že všechno je dobré, a budeme to aplikovat na život v té první úrovni, tak prostě to nemůže nikdy fungovat. Jo? To nemůžeme to pochopit. Jo? Samozřejmě, když se na to budu podívat z té nejvyšší úrovně, z toho úrovně toho verza, tak neexistuje nic, co by bylo dobré nebo špatné. Všechno se děje, je to kosmická hra a žádné hodnocení, jestli něco dobré nebo špatné, vlastně nemá vůbec význam, protože tam je smyslem toho je ta kosmická hra, tam prostě to nemá dobré a zlé bytosti. Tam jsou to prostě bytosti, které hrají určitou roli pro to, aby se něco dělo. Toto je, ale my se pohybujeme v tom našem běžném životě, kdy hodnotíme, jestli je něco dobré nebo zlé, tak se pohybujeme v první úrovni. Mm-hmm. Ani ta druhá už takhle nehodnotí, ano? Podle tebe? Úroveň. No tak můžeme ještě tam, možná já bych to asi použil jako nepřesně 1,5 té úrovni, jo, mm-hmm. kdy už tam započítáváme teda i ty inkarnace a tu karmu. Ale především je to z té první, že je vše dobré. Ale když se na to podíváme z té čtvrté úrovně toho teoverza, toho té jednoty Boha a stvořeného světa, tak samozřejmě tam ani nemá smysl mluvit o tom, že je něco dobré anebo zlé, protože tam už taková ta úvaha prostě neexistuje. Jo. Tam je to principem je hra. Jo. Já to řeknu, možná to bude vypadat jako trošku vulgárně, tam je prostě, aby se něco dělo. A když bude všechno dobré, tak se nebude dít nic. Tam musí být plus, minus, yin a yang. Jo. Takže z tohohle pohledu myslím, že hodnotit to, jestli je něco, to, že někdo řekne, vše je dobré, že se to nehodí pro, že to neodpovídá teda té úrovně poznání. Poznání. Mm-hmm.
Jo, posluchač tady ještě je na Skypeu, že jo, nebo už tam nejste? Dobře, no, já tomu rozumím, no. Tam ještě je možná dobrý si uvědomit, Míra vždy říká, kolikrát klade důraz na to, ne stvořitel, ale tvořitel. A já chci říct si, že jak Míra správně řekl, než tobě to je braný, ten monoteismus, jakýkoliv to bere, že je něco už stvořené, a jestli to něco děje, když to Míra to dřív má jako kontinuální, že se neustále pořád tvoří. Že to není stvořené, že to prostě ještě pořád je jaksi v procesu. Pořád to jede, jo, kontinuálně. Nikdy to nezačalo, nikdy to neskončilo. Tak, přesně tak, jede to pořád. Jakýmsi... Jako to chápu, no. To no chápu, takže, a to je podle mě už dost velký rozdíl, to vnímání potom takto. Mhm. Já tomu rozumím, jako takhle, mně se zdá, že tady tohleto je trošku... Je to samozřejmě rozdíl proti tomu klasickému křesťanskému jakoby monoteismu, jo. To je samozřejmě to je něco jiného, ale přijde mi to trošku blíž k tomu, spíš k tomu křesťanskému monoteismu, než k tomu, k té pradávné tradici, která tady byla vlastně, kde byl ten duchovní dualismus, jo, kde bylo vlastně to poznání proti tomu nevědomí, jo. Tam vlastně to taky vznikalo jako pořád, jo. Taky vlastně se neustále tvořilo, bylo to ten duch byl vlastně věčnej a když to ta hmota vlastně byla pomíjivá a byla tam smrt. Jo. To znamená, oni se vlastně takhle vlastně střetávají, takže tam taky docházelo k tomu, že vlastně pořád se něco dělo. Jo. Takže takhle bych to spíš viděl, jakože blíž, to, co říká pan Zelenka, mně přijde, jakože to je blíž k tomu, spíš k tomu klasickému monoteismu, než k tomu, co bylo vlastně jakoby dřív, kde byl dualismus duch versus hmota. Jo. Takže takhle bych to jako jenom zakončil. No. Dobrý, v pohodě. Děkuji moc a budu poslouchat. Mějte se zatím, naschranou. Naschranou. Tak, Míro, jestli chceš pokračovat dál? Nebo... Ne, já myslím, že... Já jsem tu měl další telefon mezi tím a už tu není. To nevadí. Je tu ještě tady jednoho posluchače. Názor člověku byla dána svobodná vůle. Rovná se... Dobro či zlo mohou pouze radit či ponoukat činy. Činy jsou pouze na naší vůli, ale pouze zlo používá metody falše, přetvářky, polopravd a manipulace. A to asi je to, co jsme říkali zhruba, ne? Jo, víceméně ano. To jo. Akorát samozřejmě... Zase je otázka svobodné vůle člověka, že jo? Protože je tu něco jako osud člověka. Co to je člověk? Že jo? Já jsem, na tohle jsem taky tady měl pořad, že osud člověka rovná se svobodná vůle duše. Jo? Že duše si vybírá inkarnaci a to, ale potom v té konkrétní inkarnaci už ta svobodná vůle toho člověka až tolik není, protože si musí prožít některé principy, kterým se podle mého názoru a zdaleka nejen mého názoru nemůže vyhnout, protože si je v tom bardu, kdy se rozhodovala, co bude, tak si ty principy k prožití vybrala. A někdo si vybral. A většinou se teda ty principy prožití vybírá takové, aby něco pochopila, jako třeba pochopila to, že to, co nechce činit, aby bylo činěno jí, že by neměla činit druhým, po případě si potřebuje, protože v minulých životech něco ubližovala nějakým způsobem, tak si to tady potřebuje užít, odžít, tak si prostě vybere některé ty třeba i hodně negativní principy a tam podle mě už úplně to, co by se dalo říct, svobodná vůle člověka není. Je to svobodná vůle duše. Jo? Já to říkám schválně duše, protože nejsme vždycky jenom lidé. Že jo? Máme mnoho a mnoho životů před náma, za náma. Všechno se děje současně. Jsou alternativní nebo paralelní reality. Je to daleko složitější. Jo? Takže z tohohle důvodu si... Nemyslím si, že my, jakožto inkarnovaní lidé, lidské bytosti, teďko v této 3D realitě máme nějakou absolutní svobodnou vůli. Podle mě nemáme. Protože jsme si
vybrali nějaké inkarnační, nějaké teda ty karmické příčiny třeba, které si potřebujeme prožít, odžít. Jo, páchali jsme různé věci, tak si je musíme zažít na vlastní kůži, abychom věděli, že už to nemáme páchat. Máme jisté mantinely, v kterých se musíme držet, dalo by se říct, ano. Ale není to jenom úzká stezka. Jsou to určité body, kterými si můžeme projít. Jako, můžeme si představit nějakou cestu a tam jsou body. Jo? A těma si musíme projít, ale okolo můžeme se různě proplejtat a můžeme si projít nebo prožít ty základní principy, které jsme si vybrali prožít, tak si můžeme prožít i různou formou. Jo? Ale prožít si je musíme, protože jsme si to vybrali. A v tom je ta svobodná vůle. Ale spíš bych řekl svobodná vůle duše než člověka, protože když budu definovat, co to je člověk nebo lidská bytost, tak lidská bytost je duše a ego. A ego je tělo a mysl. Ano. Jo, to znamená, skládá se z těto. Když to, my si to vybíráme jako duše. No. Jasně, rozumím. Naprosto rozumím. Jestli mohu, nebo máš ještě něco, co bys si chtěl důležitého říct? Ne, pojď, máš dotazy, tak... No, ani ne, tak dotazy teď, ale narazil jsem tu na zajímavý web, nebo respektive, kde je, jak okamžitě rozeznat, kdo je zlo a kdo dobro. To je docela zajímavý. Je to na naprosto racionálním webu, který se jmenuje reformy.cz a je to něco... To, a docela zajímavý definice tady jsou, protože to je docela silný prohlášení, jak okamžitě rozeznat. Jo? On tady píše ten člověk, že je to velice dobré a jak jsem se to tak čet, tak to opravdu není tak špatné. A docela to koresponduje s tím, o čem tady víceméně mluvíme. Takže si můžu? Jo. Jo, to je to docela. Já teda si řeknu předem, co si myslím, si to tady mám. Ano, ano. Jako, a to je, že okamžitě rozeznat dobro a zlo můžeme jedině jednou věcí, a to je intuicí. A to je a tam je právě ta práce na sobě. K tomu, abychom rozeznalo dobro a zlo, je to otevření té šesté čakry. Protože to, co se na mnoha případech na první pohled jednoznačně jeví jako dobro, a teď uvedu třeba příklad, který už se bude lidem znát a přitažený za vlasy, ale očkování, záchrana lidstva, jo, není vždycky až takové úplné dobro. A rozeznat se to dá opravdu, samozřejmě poznání, že jo, které ale nečerpáme jenom v této inkarnaci, ale v předchozích inkarnacích, a tam, kde už prostě nám nepomáhá poznání, tak jedině ta intuice. Jako rozeznat dobrého a špatného člověka, zase v uvozovkách, je to taková škatulka dobrý a špatný člověk, na první dobrou, jak říkají filmaři, tak je to ta intuice, protože jinak to opravdu nejde. Nicméně tento web vůbec s takovýma termínama, jako nějaká intuace nebo čakry, tak vůbec jaksi nepočítá nebo prostě s těma neoperuje, protože to je čistě racionální web. A tady je napsáno, začněme teda nejdříve, co to je, takhle, on tady píše, že filozofie kontroly, jako kontrola, když chceš někoho kontrolovat, versus správnost, ano, takže ta kontrola jako je to zlo a to správnost je jako to dobro. A ty to tady trošku definuje jinak. Zajdříme teda nejdřív tou správností, čili ten dobrem. Tento představuje lidi, kteří v první řadě usilují o zvýšení vaší správnosti. Pomocí znalostí, dovedností, moudrosti a nástrojů. Svéprávnost představuje dobro, protože umožňuje rozhojňování moudrosti, dovednosti a hojnosti od jednoho člověka ke druhému. Uznává hodnoty jednotlivců a ctí jejich svědomí a svobodnou vůli. Takže takhle se rozezná dobrý člověk. A ten zlý, nebo to zlo se rozezná... co to tady je? Jsou to lidi, kteří v první řadě usilují o vaši kontrolu, aby z vás vydřeli peníz, oloupili vás a omezili vaše svobody.
aby si nárokovali vaši poslušnost a používali hrozby silou k vynucení povolnosti. Tato filozofie s neusením... Já tě přeruším, už končím. Jenom abych to ještě dočetl, poslední větu. Tato filozofie s neusením jednotlivce a znevážením svobodné vůle a osobní svobody. Kontrola je ze své podstaty zlem, protože usiluje o snížení moci velkého počtu lidí, aby akumulovala moc v rukou hrstky lidí. Tak. Povídej teď na to. Já tady vemu telefon mezi tím, ale ty povídej, jo? Ne, vemu. Tak já ho vezmu. Vemu do vysílání. Takže jste ve vysílání, prosím, rovnou. Dobrý, pozdravuji, tu je Alka, Lubo, zo Slovenska poslucháš, zdravím vás. Zdravím. A pana Zelenku. Já vás počúvam už dlhšiu dobu, je na to znamu väčšinou, ale teraz som vlastne mal taký trošku čas, že vás počúvam live, tak som sa ozval. Áno. To som aj predchádzajúci, čo ten pán v podstate na tie čakry a čo sa týka tých meditácií, tak mne napríklad veľmi pomohla kniha Silová metóda Giuseppe Silva, ktorý vlastne túto skúšal na ľuďoch aj v podstate manažerov, tak mňa táto kniha pomohla veľmi, čo sa týka ako začiatky, dostal sa do meditačných stavov. Takže to by v podstate by som mohol odporučiť. Ale chcel som aj pána Zelenku sa spýtať ohľadne toho barda a vlastne ako tá duša si tam ako vyberá pre svoje ako keby tú kármu alebo to, čo by malo prežiť. A napadlo ma, myslíte, že duša napríklad by si vybrala, že chce nejaké negatívne prežitky mať. Napríklad mám jedného známeho, ktorý je na jednej strane vzorný manžel, má deti, stará sa o nich, a na druhej strane má aj problém napríklad občasne s drogami. Hej? Ale neukazuje sa to ako keby nejako verejne najavo. A teraz myslíte, že to ako duša by si nejako naplánoval v tom bardu, že toto chce prežiť v tom živote, a kedy vlastne nejaký ten koniec tomu by mal ako keby dať, hej, a napríklad vrátiť sa do normálneho života, hej, skoncovať s jednou časťou a potom ako žiť normálny život, poviem príklad. Toto by ma tak trošku ako zaujímalo, že či tá duša, ako si to tak... Ja na to odpoviem hned rýchle. Otázka, áno. Protože ty duše si vybírají daleko horší věci, než jste teda jmenoval. Ale daleko horší věci. Jak ve smyslu ubližování, přijímání utrpení na svém vlastním těle, nebo na svém vlastním, tak utrpení druhým lidem. Ale daleko horší věci. Takže toto, co říkáte, je relativně jako málo proti tomu, co lidi si vybírají. Si lidi vybrali dobrovolně pobyt v koncentráku, nebo si dobrovolně vybrali dělat toho dozorce v tom koncentráku. To jsou daleko horší. To vlastně potom uvědomí až v dalším životě, alebo v tom bádě vlastně si uvědomí, že tím bylo páchano. A ještě bychom se například chtěl spýtať, keď sa žije v nějakom manželském páre, hej, a manžel, poviem příklad, pracuje na sebe nějakým způsobem, snaží sa o to poznanie nejako do tej rodiny dávať, ale manželka je ako keby tvrdá odporkyňa a takým vyhláseniam, že čo sú to za hlúposti a neguje to vlastne ako keby ten... Osobní skúsenosť? A mám aj osobnú skúsenosť práve. Hovorím, no, práve, není to ono toto? A myslím s tou negáciou, hej, že ja pracujem na sebe a nejakým spôsobom sa to snažím, že keď vyhýba sa negatívnym situáciám, hej, poviem príklad, keď sa aj deti, keď sú neposlušné, tak sa to snažím tak riešiť, že zakúsim si do jazyka a s takým kľudom, hej. Ale potom tým manželka, on tie emócie strašne ako negatívne dáva do toho eteru, a teda môže aj tie deti nejakým spôsobom takto ovplyvniť. Takže poviem príklad, čistý príklad. Ja vám skočím do řeči. Práve ne, budeme že, muset končiť. Ne, ja vám skočím do řeči. Ne, že môže, ale ovlivňuje. Ovlivňuje však. Jedine musíte pracovať na sobě, posílat lásku a být trpělivý. Tak. S tým sa nedá nic iného dělat.
A ešte posledná otázočka, ja viem, že už musíte končiť, ale môže sa stať taká vec, že keď manželke už rúpnú nervy a tak nakričí na to dieťa, môže v tej takej chvíľkovej nenávisti, aj keď ľúbi to dieťa, vytvoriť tú kvalitosť na to dieťa, ktoré vlastne potom negatívne ju ovplyvňuje. Môže. To som si aj myslel. Môže. Že? Toto je to bohužiaľ. Práve s tým. Bohužiaľ, no. Tak. Ja bych Pavle ešte, ano, Pavle, ešte rád bych se vyjádřil k tomu, co jsi tam čet. Ano, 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 ano. Tak děkujeme, na shledanou. Děkujeme, na shledanou. Děkujeme pekne, majte sa, budem poslouchat, děkujeme pekne. To, co jsi tam čet, to je definice v kruhu. Naprosto evidentní definice kruhu. Jak poznám dobrého člověka? No tím, že koná správné věci. To je úplně nesmyslná definice. Jasně. A rozhodně a v žádném případě to není okamžitý poznání. Že? Proto jsem říkal, že to není vůbec, jak bych to řekl, že to není vůbec web, který je nějak ezoterický nebo duchovně založený. Ne, ale to je jedno, že ezoterický. Ne, tady je vidět, jak uvažují prostě ty realisti, jo? Že nejsou schopní dojít jako dál. Prostě, poznám jo? Dobrýho člověka, to, protože ano. Dělá dobrý věci a špatného člověka, protože dělá špatný věci. No, ano, tak. A okamžitě. No, tak. Ano, tak, vidá. Tak tady to je takhle napsané. To je jenom, jak jsou prostě tadyhle ty lidi, jak jsou omezení v tom rozhledu, jo? Prostě jak mají jenom to racionálno, ale to duchovno už vůbec neřeší. A myslí si, že tím to vyřeší úplně všechno. Ono to je docela dobrý, já říkám, jestli docela souhlasím, ale ještě tu není ta druhá část toho celé komplexnosti. No, tak já jsem to úplně neprobral, no, ale tak když tak něco zbylo na příště a uvidíme, jak dál. Dobře. No. Jo? A máme 21 hodin. Já ti děkuju, Míro, zase opět dnes a za týden. Měj se moc krásně. Ahoj. Naschledanou, dobrou noc. Ahoj. Já jsem lásky plná. Zářící bytost. Já jsem lásky. Thank you.